pozvat. Vítám všechny ředitelky, ředitele škol a školek, příspěvkových organizací, vítám vážené hosty. Chtěl bych vás upozornit, že se z celého jednání pořizuje zvukový záznam. Pokud některý zastupitel nebo zastupitelka budou požadovat, aby byl zachycen doslovně, tak bych prosil, ať na to předem upozorní. Návrhy usnesení a pozměňovací návrhy prosím předkládejte nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru a interpelace prosím písemně na zelených formulářích také, pokud možno konkrétně. Občané, kteří by chtěli hovořit, bych poprosil, aby v souhledu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativního oddělení prezence, a to předložením občanského průkazu nebo výpisu z katastru. Přihlášku do diskuze k projednávání bodů programu podávají občané v souhledu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici prezentace a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předávají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru. Chtěl bych konstatovat, že je nás nadpoloviční většina, čili můžeme jednat. V souladu s jednacím řádem bychom zvolili ověřovatele zápisu. Dovolil bych si navrhnout pana zastupitele Pastrňáka a pana zastupitele Marečka. Pokud jsou návrhy jiné, tak bych doporučoval, poprosil o hlasování o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Tak, pro 30, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Dále bych si dovolil navrhnout složení návrhového výboru, a to pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Krejčíka a pana zastupitele Nejedlého. Jsou k tomu nějaké připomínky? Nevidím, čili budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Poprosil bych, aby návrhový výbor zaujal stopu mé levici a pak budeme hned pokračovat. Nemám to před sebou, aby specifikoval ten návrh, nebo aby bylo specifikováno, jaké doplnění a na jaké místo je požadováno doplnění bodu. Ano? Tak na to bude dobře. Někam na začátek, takže jestli můžeme jako bod 3 třeba nebo jako první bod, tak nám to stejně způsobujete. Takže bod číslo 1. A poprosil bych o název materiálu nebo... A návrh bodu je zhodnocení kapacit městské části pro zajištění krizového pobytu pro uprchlíky. A já to dám tady na kole. Dobře, děkuji, takže to je srozumitelný návrh, takže bez rozpravy budeme o tomto hlasovat. Po zaznění zvukového signálu o zařazení bodu 1, tak jak přednesla paní zastupitelka Drhová, po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je
proti a kdo se zdržel? Pro 7, proti 14, zdrželo se 8, návrh nebyl přijat, ano. Takže hlasujete proti, dobře, takže prosím do zápisu. Děkuji. Teď budeme hlasovat o původně navrženém programu, tak jak byl všem dán do schránek, o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Takže program byl schválen. Přikročíme k bodu číslo 1, to je rozbor hospodaření naší městské části za první pololetí letošního roku, včetně účetní závěrky. Rozbor byl zpracován na základě účetních sestav, rozpočtových přehledů, čerpání výdajů a příjmů. Hospodaření městské části Praha 13 skončilo první pololetí roku 2015 přebytkem ve výši 3 miliony korun. Městská část splatila ke konci prvního pololetí jednorázovou úhradu úvěru na radnici a tímto byl úvěr, který byl přijat v roce 2002, plně splacen tak, jak odsouhlasilo zastupitelstvo. Nejvíce finančních prostředků se vyměřovalo v prvním pololetí, tak jako vždy, především do oblasti školství, životního prostředí, kultury a zajištění činností spojených s výkonem státní správy a samosprávy. Příjmy celkové byly schváleny ve výši 805,5 milionů korun, v průběhu prvního pololetí byly příjmy navýšeny na částku 883,4 milionů a skutečné plnění dosáhlo výše 149,2 milionů, to je 16,9% upraveného rozpočtu. Je to poměrně málo, ale počítáme s tím tak jako každoročně, že naplníme ten rozpočet schválený do konce roku. Daňové příjmy byly splněny ve výši 8,8 milionů schváleného rozpočtu, to je 17,7% schváleného rozpočtu. Procentní plnění daňových příjmů bylo v průběhu hodnoceného období ovlivněné daní z nemovitých věcí, která bude ve větší míře naplňována ve druhém pololetí. Nedaňové příjmy byly plněny ve výši 2,5 milionů, to je na 58,1% upraveného rozpočtu. Kapitálové příjmy nebyly na rok 2015 rozpočtovány, tím pádem nebyly ani žádné přijaty. Případné přijaté transfery byly ve výši 137,8 milionů, to je na 16,6% upraveného rozpočtu. Dále je výdajová částka, celkové čerpání výdajů dosahlo výše 146,2 milionů korun, neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 128,9 milionů, investiční ve výši 17,3 milionů. Celkový průběh prvního pololetí je charakterizován nižším čerpáním výdajů, tak jak jsem již říkal, a to zejména v oblasti investiční. Podstatný vliv na to měly přípravné práce, výběrové řízení a klimatické podmínky, které to ovlivnily zejména v prvním čtvrtletí. Největší část celkových videů směřovala do oblasti školství, do oblasti životního prostředí, rozvoje infrastruktury. Podíl videů směřující do oblasti kultury byl cca 12 milionů korun na zajištění chodu úřadu a činností související s výkonem státní správy a samosprávy směřovaly prostředky ve výši necelých 60 milionů korun. Další informace máte samozřejmě v materiálu a důvodové zprávě. Informace k čerpání prostředků z prodeje technologických celků bytových a nebytových jednotek v průběhu prvního pololetí 2015 byly z prostředků z prodeje technologických celků bytových a nebytových jednotek čerpány částky na jednotlivé akce schválené zastupitelstvem. V podobném tabulkovém přehledu, který následuje za důvodovou zprávou, jsou tyto výdaje součástí čerpání příslušného odboru a jsou tam v tabulkách pod znakem UZ. Informace k fondu. Zůstatek fondu rezerv a rozvoje k pololetí byl 15,4 milionů korun. On byl navýšen při psání úroků v částce 15 000 korun. V prvním pololetí nebyly z prostředků fondu čerpány žádné prostředky. Čerpání sociálního fondu probíhalo podle zásad. Na rok 2015 byl odsouhlasen rozpočet tohoto fondu ve výši 1,7 milionů. A k pololetí bylo čerpáno 787 000 korun, a to na stravné.
na penzijní připojištění pro zaměstnance a uvolněné zastupitele, dětské rekreace a rehabilitační poukázky. Zůstatek fondu občanských pořadů k pololetí byl 63 000 korun. Na rok 2015 byl schválen rozpočet tohoto fondu ve výši 40 000, čerpáno bylo zatím 7 750 korun. V dluhové službě, jak jsem říkal, byl splacen úvěr na radnici ve výši cca 41 milionů korun. Dále máme závazek ze smlouvy o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem, to je to zateplení a topné systémy ve školách a školkách. Dále závazky vyplývající ze smlouvy o spolupráci ve věci pořízení hasičské zbrojnice se společností Lidl byl ve výši 4,8 milionů příjmů, bude uhrazena poslední pátá splátka, čili hasičská zbrojnice bude taktéž doplacena. Středisko sociálních služeb, tam probíhá hospodaření podle plánu. Neinvestiční příspěvek od zřizovatele byl čerpán ve výši 2,3 milionů. Výnosy hlavní činnosti dosahly 5 milionů, náklady 5,3 milionů. Výnosy daňové doplňkové činnosti dosahly 265 tisíc a náklady 30 tisíc. Zdaňovaná činnost městské části Praha 13, tam jsou celkové výnosy zdaňované činnosti za první pololetí 33,2 milionů, náklady dosáhly 11,9, čili za první pololetí jsme hospodařili se ziskem 21,3 milionů korun. Tolik stručně na úvod tohoto bodu a otevírám k němu rozpravu, do které je přihlášena paní zastupitelka Helikarová. Materiálu několik známe jednu otázku nebo prosbu. My nepovažujeme za dobré, že se v první pololetí prováděly některé rozpočtové změny, které například řešily výdaje, které mají být standardně zahrnuty v rozpočtu a uvolňovaly se na ně prostředky z rezervy. Nebo tam byly některé takové ad hoc, vlastně předem neohlášené dotace různým neziskovým organizacím, které šly mimo grantový systém. A pak tam jsou některé akce nebo některé rozpočtové změny, které podle našeho názoru by na akce, které by měly být levnější, než podle těch rozpočtových změn a podle těch zvýšení rozpočtu jsou. Za pozitivní považujeme to, že byl splacen zbytek, zůstatek úvěru na stavbu radnice, čím se snížilo tedy to dlouhodobé zatížení rozpočtu městské části, to je vynikající. Ale mám jednu otázku, z toho rozboru je zřejmé, že středisko sociálních služeb, které rozvíjí neustále své činnosti, takže hospodaří ta hraně, protože má trochu problémy asi s úplně jasnými mantinely pro své hospodaření. Už jsme o tom tady mluvili v červnu, mluvili jsme o tom také na finančním výboru. Já chci poděkovat za to, že jsem dostala obšírnou zprávu o činnosti střediska sociálních služeb i přehled těch akcí, dejme tomu společenství nebo komunity pro seniory, které středisko pořádá. To středisko určitě je vedené s entuziasmem a poskytuje spoustu širokých jejich služeb. Ale myslím, že bychom se měli vrátit k tomu, že středisko sociálních služeb by mělo předložit zastupitelstvu nový nebo upravený svůj rozpočet na letošní rok a také nějakou vizi do budoucna. A to zejména vzhledem k té, nevím jestli už ukončené, ale určitě probíhající rekonstrukci kuchyně středisko sociálních služeb. Takže my nenavrhujeme žádnou změnu usnesení, nějaké doplnění, ukládání úkolů panu řediteli střediska nebo panu místostarostovi, ale chceme požádat o to skutečně naléhavě, aby to hospodaření střediska sociálních služeb mělo nějaké jasné mantinely a každý měsíc se tam nedolévaly dvě nebo tři položky, několika set tisícové rozpočtu. Děkuji, já bych asi reagoval na ty rozpočtové změny.
různé úpravy. Městská část se musí samozřejmě přizpůsobovat některým věcem, které probíhají v průběhu roku. V případě, že by tomu tak nebylo, tak by v zásadě financování mohlo řídit počítač a nemuseli bychom zde být, takže všechny ty výdaje a úpravy probíhají všemi orgány tak, jak je třeba. Všechno probíhá standardně, ať už výběrová řízení a podobně, nemáme tam žádné zprávy, že by někde byly nějaké vyšší náklady, než je obvyklé. Středisku sociálních služeb, tam si musíme uvědomit, že sociální služby něco stojí a pokud bychom hospodařili čistě jenom ekonomicky v úvazky sociálních služeb, tak bych řekl, že zejména naši seniori nebudou z toho úplně nadšení, snažíme se to držet jakž takž vyrovnaně, ne vždy se to daří. Ohledně upraveného rozpočtu, ten bude samozřejmě předložen, protože i příspěvková organizace má ze zákona povinnost toto předkládat, čili bude samozřejmě předložena. My tím, že třeba rekonstruujeme tu novou kuchyni, tak tam se nám potom ukáže, k jakým úpravám tam došlo. Nedá se dopředu spočítat, kolik finančních prostředků třeba na energiích ušetříme, nebo naopak budeme vydávat víc, ale snažíme se toto právě upravovat v průběhu toho celého roku. Dál pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Celku souhlasím s tím, co řekl pan starosta, o celkově nastavení v prvním pohledí. Měl bych ale několik připomínek a dotazů. První věc je, ten rozvoj Česká sociální služeb jsem nedostal, i když byl slíbený, kdyby se to mohlo napravit. No to je spíš taková drobnost. To bych viděl jako určitým dostatkem pokračující nereálné plánování rozpočtu základní amatérských po některých položkách, typicky materiálové náklady, drobné hmotné majetek a podobně. Tam se každý rok stává, jestli něco napadne, tak je to se 2,5x vyšší a podobně. Nevím, no, myslím, že se tím prvně komplikují oni sami život, ale jako, myslím, že by reálné plánování těch oblastech bylo na místě. Druhá věc, čerpání rozpočtu v odboru sociální péče a zdravotnictví je velice nízké, což považuji za určitý problém, čím je ten rozpočet je poměrně nízký. A z hlediska potřeb podle mě je jako poněkud podseknutý. Třetí věc, co pohledá za problém, je velmi nízké čerpání na údržbu a opravy bytů, nebytů a poliklinik. Týká to všech těch položek, těch poliklinik dokonce možná nejvíc. Byť je pravda, že jedný se rekonstruuje technická infrastruktura v současné době. Středisko sociálních služeb. Já myslím, že pracuje velice dobře. Je u mě největší problém, že v minulosti v rámci dotací Málie byl jeho rozpočet dosti redukován a denně víc, než si bylo tehdejší vedení radnice ochotno připustit a proto jako má problém se do rozpočtu vejít. Je taky pravda, že ta rekonce kuchyně snad nějaké ústroje přinese, my si netroufám odhadnout, jak veliké. Byla tu zmínka o problémy grantů dotací sportu. Bylo by dobré si uvědomit, že granty do mě velice užitečné. Ovšem rozhodně třeba taky podporovat ty velké sportovní organizace, na nich stojí rozhodující část sportovní aktivit, zejména mladých, protože když jsme podporovat, tak oni pak možná budou keněz a někdy ty mladí pak budou dělat věci, které jsme velice neradě viděli. Všechno. Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolu si vyzvat k odpovědi pana kolegu Jaroše, protože na většina dotazů se týká střediska sociálních služeb. Já ještě předtím jsem bych odpověděl panu Zemanovi ohledně té dotace do sportu. Já se domnívám, že opravdu na městské části práce nás děláme maximum pro to, aby jsme posilovali organizace, které zapůsobí a vždycky na prvním místě bereme zetra především na mládež. Takže samozřejmě rezervy jsou vždycky, takže nelze než souhlasit s tím, že je potřeba tyto věci posilovat, takže poprosím pana kolegu Jaroše. Děkuji, dobrý den. Tak já jsem rád, že paní kolegyně Dojkarová ocenila, že dostala ten přehled o aktivitách a hospodaření. Panu kolegovi Zemanovi se omlouvám, ale vzhledem k tomu, že to požadovala kolegyně Dojkarová, není problém vám to ještě dneska poslat případně všem zastupitelům. Sociální služby, že jo, tak samozřejmě víte i z dalších materiálů, že vlastně budeme mít další dva kluby seniorů,
A samozřejmě ta péče o ty seniory něco stojí. To znamená, buď to zastupitelstvo tedy chce podporovat ty aktivity seniorů a pak na to budeme dávat více peněz. A nebo teda nechce, pak to musí tedy politicky deklarovat, říct ne, prostě my ty seniory podporovat nechceme. Co se týká nalévání peněz, já vím pouze o dvou dotacích, které jsme tady i na zastupitelstvu schvalovali. Jedno byl nákup auta pro středisko sociálních služeb, které rozváží obědy, případně dopravuje seniory do nemocnice, to bylo tuším nějakých 130 tisíc. A ta druhá, jak říká paní kolegyně, dotace nebo nalévání peněz bylo těch 400 tisíc zase na rozvoj aktivit seniorů. Jo, to znamená, samozřejmě já jako ode mě jako od zástupce starosty, který má na starosti sociální oblast, nemůžete chtít, abych jaksi nepodporoval další přísuny, protože si myslím, že to potřebné je. Co se týká úspor té kuchyni, samozřejmě trošku se nám ta rekonstrukce prodlužuje a ty úspory já vám teďka prostě neumím vyčíslit. Jo, to prostě musíme počkat, až ta kuchyň bude fungovat a pak můžeme si tedy vyhodnotit, kolik jsme ušetřili s novou kuchyní oproti staré kuchyni. To je asi tak všechno. Děkuji. Technicky ještě pan zastupitel Zeman. Jenom místo z toho Zemanovi. Já jsem reagoval, pokud jde o ty sportovní granty a dotace na paní Helika, nebo nikoliv na pana starostu. A vím, že tento problém už to byl několikrát nastolený. A myslím, že se měly dvě věci staví proti sobě. Všechno. Tak, já děkuji. Ještě doplní paní místostarostka Plesníková. Já bych se jenom krátkosti zmínila o čerpání pana Zemana, říká vlastně ty věci, které máme. Tak většinou jsme součástí SVJČ a přispíváme formou do fondu vlastně Kora. Já děkuji. Dále do rozpravy k tomuto materiálu se nikdo nehlásí. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 20, nikdo proti, zdrželo se 12, návrh byl přijat, děkuji. Volím číslo 2 jsou rozpočtové změny za měsíc červen až srpen. Standardní informativní materiál, který prošel finančním výborem a dále prošel radou. Veškeré položky máte v tabulkách, čili já bych otevřel tento materiál rozpravu a nechal bych prostor na vaše dotazy. Uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, proti, nikdo, zdrželo se 12, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 3 je změna účelu využití finančních prostředků z prodeje technologických celků a bytů. S akcí rekonstrukce sociálních zařízení na mateřských školách a rekonstrukce sociálních zařízení na ZŠ, mládí na akci rekonstrukční a obdržbové práce na MŠ a ZŠ. My jsme dostali finanční prostředky od hlavního města ve výši 15 milionů na tuto akci, čímž pádem nám zbyla nevyčerpaná částka ve výši zhruba 9 milionů korun. Udělali jsme si audit ve školách ještě věcí, které by tam byly třeba udělat, ať už již ve škole mládí přestavba další části šaten, plus jsme vytipovali některé další věci, které by byly potřeba. Máte je samozřejmě tam v tabulkách. Můžou na to být samozřejmě různé názory, zda je to potřeba nebo není to potřeba. Já za sebe říkám, že potřeba to určitě je a naše školy si to zaslouží. Bylo to vyfotováno 1. září od rodičů, když viděli změny, které se v našich budovách provedly. A toto by byla taková třešnička na dortu, aby byly skutečně dotaženy pěkně do konce. Pan zastupitel Zeman do rozpravy. Celkem na to s materiálem plně souhlasím, vadí mi trochu dvě věci. Tady je za ní části uveden rozpis položek, ovšem pouze věci nikoliv cenovej. Jako, kdyby přišel, mohly být i ty ceny, protože jich nepovědělá poměrně málo. Druhá věc, v důvodové zprávě se uvádí,
dvakrát 15 tisíc, 20 tisíc a tím je dalších tisíc. Je to jazyková, píše nás a paní Kut na to určitě, kdyby tam mohlo být 15 milionů nebo 20 milionů, bylo by to rozhodně lepší. Takže u té druhé otázky tam bych poprosil o úpravu, aby to bylo jasně čitelné. To, co se týká těch jednotlivých cen případných prací, je to samozřejmě na nahlédnutí u vedoucího odboru školství. My před vyhlášením výběrového řízení nechceme dávat ty informace z ruky, vychází to z autorizovaného ceníku, sazebníku Komory architektů. Na druhou stranu nechceme dopředu firmám, které se pro vás přihlásí, říkat, za kolik by to měli udělat, ale ať si vysoutěží, ať si zasoutěží a předloží tu nejlepší nabídku, jediný důvod, a jinak je to nahlédnutí vedoucího odboru školství. Paní zastupitelka Torlová. Dobrý den, já jsem právě k těmto materiálům chtěla poprosit pro příště, protože mi tam právě chybí tyhle ty různé přílohy, třeba stavebně technické a stavebně fyzikální posudky těch stávajících stavů, jestli jsou ty investice nutné a v jakém rozsahu, aby se dala posoudit vůbec ta investice. Výkaz v těch jednotlivých položkám, to nabídkové řízení, takže jenom jsem chtěla poprosit, zda by pro příště tyto materiály mohly být poněkud obšírnější. Děkuji. A poprosím paní místostarostku Besankovou. Já bych jenom k tomu doplnila, že školy mají správcovskou firmu IKON, která dělala to posouzení a určovala nám priority i co se týká těchto, jako můžu říct, dodatečních prací. Jo, takže je to vlastně odborná firma, která nám, a je to také jak nahlédnutí. Děkuji. Dále do rozpravy k tomuto materiálu se nikdo nehlásí, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o tomto bodu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 25, nikdo proti, zdrželo se 7, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 4 je materiál žádost bytového družstva Petr Žilkova o uvolnění finančních prostředků dle dohody o vypořádání s dohody o narovnání mezi účastníky této dohody. Je to poměrně sáhodlouhý a komplikovaný materiál, nicméně jenom pro shrnutí bych chtěl říci to, že když byl tento objekt Petr Žilkova dostavěn, tak tam byla pozastávka od firmy, která stavěla, tuším, že ve výši asi 18 milionů korun. Následně na firmu byly uplatňovány vady a nedodělky. Firma se k tomu nestavila moc kladně, hrozilo, že bychom se, nebo družstvo muselo s firmou soudit o to, co je nedodělek, vada a podobně. Táhlo by se to asi poměrně dlouho, takže s firmou proběhla dohoda, že ta pozastávka zůstane bytovému družstvu, tím bude vypořádáno v zásadě to, ohledně vad a nedodělků, a z těch peněz se budou čerpat finanční prostředky tak, jak bude družstvo mít vyhodnoceno, že je potřeba opravit některé věci. Všechny ty věci jsou k nahlédnutí u vedoucího legislativně právního odboru, je to asi 100-stránkový dokument, kde prostě jsou jednotlivé faktury a podobně, a tímto by mělo být v zásadě vypořádáno všechno, co se týká bytového domu Petr Žilkova. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. A pan zastupitel Zeman. Já jsem špatně zmáčkal, jestli to mám dobře, tak to už je poslední část peněz. Nebo jste to tak nemyslel, teď nevím. To je to, že říkáme, že souhlasíme s tím, aby 51% z těch 18 milionů, které jsou městské části, protože my jsme účastníkem toho družstva z 51%, takže uvolňujeme těch našich 51% na vypořádání vad a nedodělků z té částky, z té 18-milionové pozastávky. Tak to. Jestli přijde ještě nějaký materiál, to v tuto chvíli nedokážu samozřejmě říct, ale jiné peníze tam nejsou. Tak, děkuji. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Proti, zdržel. Pro 25, nikdo proti, zdržel se 7. Návrh byl přijat. Bodem číslo 5 je žádost o dotaci pro rozvoj sportu. Tak, jak už jsme tady projednávali minule, dostali jsme
minule žádost od společnosti, která má sídlo na Praze 13, nicméně název byl povinu, tak tady jsme obdrželi tyto dvě žádosti, nijak jsme je nekrátili, nijak jsme je neměnili. Tito si požádali o tyto finanční prostředky, kde je navrženo, abychom souhlasili s přidělením těchto finančních prostředků. Peníze máme z provozu hracích automatů na toto určeny a jsou to jediné dvě žádosti, které od minulého zastupitelstva přišly na městskou část. Paní zastupitelka Drhová. Já na úvod řeknu, že ten tisk nakonec, který podpoříme po nějaké debatě v našem klubu, ale neodpustím si znovu zopakovat to, co tu říkáme vlastně vždycky, když na podobné tisky přijde. Bylo by dobré, aby se zavedly i pro podporu sportovních činností a pro rozdělování peněz, peněžních prostředků z odvodu z herních hracích automatů, nějaká transparentnější pravidla, než že vždycky někdo si napíše radě nebo panu starostovi a na základě toho se rozhoduje, kolik zda a kolik se přidělí. Takže jestli by bylo možné do budoucna připravit nějaké jasné rozdělení celkových vlastně financí, které městská část získává z odvodu výherních automatů, tak aby to pro nás bylo přehledné. Jako možná vy to v hlavě máte, ale my získáváme na každém zastupitelstvu prostě kousek, který se jako už dívne z téhleté částky. Takže to, po čem voláme, aby jsme se mohli nějak jasně rozhodovat, věděli jsme, kolik jde na sport, na jaký sport, třeba ráda bych sledovala, ráda i to, zda, jaké druhy těch sportovních aktivit jsou prostě podporovány, jestli odpovídají všem věkovým skupinám, jestli jsou to, je to sport atraktivní pro kluky i pro holky a podobně. Čili to je v podstatě jeden důvod a druhý je i nějaké prostě to srovnání s těmi sociálními službami, což je ta druhá položka, která vlastně z těch výherních automatů je podporována. Děkuji. No, já jen potom, že máme ta pravidla naprosto jasná a transparentní, kdo si požádá, kdo peníze dostane. Předpokládám, že všechny ty jsou atraktivní pro nějakou skupinu lidí a netroufám si vůbec říkat, že někomu se líbí judo a někomu se líbí gorotky, to prostě každému se líbí něco jiného. Nicméně na druhou stranu já nerad dělám úplně zbytečnou práci a tím, že vy máte na hlavním městě v koaliční smlouvě nulovou toleranci hazardu, tak vypadá, že žádné peníze už nám chodit nebudou, takže až se vyčerpají, tak nebude potřeba nic rozhodovat a tím pádem není potřeba přijímat žádná další pravidla. Pan zastupitel Mareček. Já jsem přesně chtěl říct to samé, že ono to vypadá, že od příštího roku žádný peníze chodit nebudou a bude se to rozdělat přímo na magistrátu. To znamená, že jednotlivé městské části budou žádat magistrát o konkrétní akce, takže tohle to už je vlastně dneska bezpředmětný. A druhá věc, ono tady ještě existuje grantové řízení přes sport, které se rozhoduje právě na základě, jestli má ten jednotlivý subjekt mládež. Dává se to jenom tam, kde je mládež. Děkuji, pan zastupitel Dlesk. Děkuji za slovo. Já musím se chtěl zeptat, tak mě to zaujalo, ten atletický klub, ten atletická. Máme nějaké informace o tom, jak si vedou, když tam v zásadě teda dlouhodobě ten klub podporuje, máme nějaké výsledky a podobně? Jak třeba na státní, tak mezi státní úrovni. Protože oni tady mluví o velmi dobrých výsledcích, ale nepíšou konkrétně co. No tak my spoleháme na to, že když nám píší, že mají výsledky velmi dobré, tak že mají výsledky velmi dobré a jestli se umístili někde první nebo druzí, nevím a dokonce i kdyby si požádali a neměli výsledky dobré, z hlediska umístění, samozřejmě po ekonomické stránce musí dodržovat všechno, tak bych si netroufal vůbec rozhodovat o tom, jestli třetí, páté a jiné místo je dobré, nebo není dobré, je to na mládež, ale víc informací o tom skutečně nemáme. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. Já jen reaguju na kolegu. Myslím si, že jak si hlavní je, že to je celkový sport poměrně masový a to soutěžení to je taková malá střešnička na dortu a měl by spíš problém podpořit ty kluby, co jsou ve vrcholovém sportu, protože tam to je
No, víte, co tam všechno je. Děkuji. Teď mi tady napovídají, že mají velmi dobré tyčkaře. Děkuji. A přiznám se, že neskáču, nejsem ve střetu zájmu. Tak, končím rozpravu, budeme hlasovat podle změny zvukového signálu. Kde je prosím pro, kde je proti, kdo se zdržel. Pro 30, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji. Budem číslo 6, dělení dotací v sociální oblasti, aby se prosím, když se něco říct. Ne, ne, ne. Ještě jednou. Rada vlastně schválila to rozdělení přesně tak, jak se napadlo. Děkuji, pan zastupitel Lepáček. Děkuji za udělené slovo, rád bych oznámil střet zájmu ve vztahu k jednomu subjektu, který jen žádal o dotaci. Děkuji. Děkuji, bude zaznamenáno. Pan zastupitel Zeman. Měl bych jedinou připomínku, kdybych udělal, kdyby těch peněz bylo trochu víc pro tento účel. Pan zastupitel Krejčík. Dobrý den, taky bych chtěl hlásit střet zájmu k jednomu subjektu. Děkuji, doufám, že už si nikdo nepřihlásí, abychom ty dotace vůbec rozdělili. Tak, dále nehlásí se nikdo, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 7 je informace o zhodnocení volných finančních prostředků, které máme u jednotlivých bankovních institucí. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, teď vás provede majetkovými body pan místostarosta Zeman. Takže bodem číslo 8 je prodej nebytových jednotek, standardní materiál na základě předchozích udalostnosti ze zastupitelstva, který se zaobjevuje periodicky, když nechám prostor pro rozpravu. Pán zastupitel Páček, prosím. Děkuji za udělené slovo. Hezký den, dámy a pánové. K tomuto materiálu mám možná jednu takovou drobnou výhradu. Já si dovedu představit, že ten materiál to mohl být představený tím způsobem, že by nejprve byl v tom materiálu přeložen záměr, v němž by bylo řečeno, jaká by měla být nejnižší cena, za níž budou tyto nemovitosti prodávány. A to z toho důvodu, že pro mě je prostě obtížně akceptovatelné, že cena té metr čtvereční nebytového prostoru dosahuje částky kolem 5 000 Kč, zejména za situace, kdy vím, že třeba moje společenství vlastníků jednotek privatizovalo právě, respektive prodávalo nebytový prostor za rekolaudovaný jako za 1 300 000, takže jako, což je cena 40 000. Takže jako, toto je faktická výhrada, kterou bych chtěl vůči tomu materiálu. Prostě myslím si, že se to dá prodat dráž a myslím, že bychom o to měli usilovat. Díky, toto je ta cena stanovena na základě posudku, nicméně nechám potom souhrně eventuální další argumenty odpovědět paní vedoucí odboru, takže teď paní zastupitelka Drahová, prosím. Já jenom chci vysvětlit nebo navázat na naše jako předchozí vlastně hlasování v těchto podobných bodech, protože toto není první materiál tohoto typu, který dostáváme k projednání, čili náš klub se domnívá, nebo nikdy jsme nesouhlasili s tím, aby se tady prodávaly nebytové jednotky. Vlastně nikdy to nebylo zcela jasně vysvětlené, proč se k tomu přistupuje. A vidíme jako strategičtější si ty nebytové prostory prostě ponechat. Takže z toho důvodu jsme konzistentní a i tentokrát prodej nebytových jednotek nepodpoříme. K tomu rozumím, že jste konzistentní, nicméně všichni víme, že toto se děje na základě usnesení zastupitelstva z roku 2013, to znamená, že
ten materiál skutečně se tady objevuje periodicky. Ještě technickou paní zpravodajka Drobová. Byl vysvětlení právě, my jsme vždycky byli proti, takže jsme i tentokrát. Tak já jsem taky konstatoval, že jste potom nejste jední. Pan zastupitel Zelený, prosím. Dobrý den, dámy a pánové, já se domnívám, že se bavíme o něčem, co bylo schváleno zastupitelstvem v minulé době. Byly schváleny parametry toho prodeje, byly schváleny ty ceny. Takže teď se k tomu vracet by bylo zcela nesolidní vůči těm lidem, kteří to chtějí koupit. Děkuji. A já ještě bych nechal shrnutí paní vedoucí Ulamovou, prosím, ohledně těch cen, aby bylo jasné, že skutečně to není nějaký prodej pod cenou. Tak závěr prodeje byl schválen usnesením zastupitelstva, prodává se za znalecké posudky. V případě, že to byly oprávnění nájemci, tak dostali nabídku dle znaleckého posudku. V případě, že je prostor volný, tak je cena minimální znalecký posudek. A podle toho vlastně, jak přijdou nabídky nebo taky nepřijdou nabídky na některé prostory, některé se nabízejí už třeba ve třetím kole, to nejsou nebytové prostory, kde by byly samostatně vchody, prostě komerčně zajímavé. Spousta z těch prostor jsou v suterénu, v objektu, jsou to prostory 14 metrů čtverečních, nemá to třeba sociálku, takže to není úplně o tom, že ten prostor je komerčně zajímavý a má lepší využití a šel by prodat za daleko vyšší cenu, tomu odpovídá pak ten posudek. A ani když je neprodáme, oni nejsou úplně vzájemné, které ty prostory se nedají úplně ani pronajmout z toho důvodu. Něco jiného bylo, když objekt všech bytových, celý bytový objekt byl ve vlastnictví městské části a třeba ty prostory mohly užívat sociálky společně. Teď jsou ty sociálky ve vlastnictví společenství vlastníků, nikoli městské části. Děkuji těmi sociálky. Sociálkami se myslí samozřejmě sociální zařízení. Shrnutím tedy. Na základě usnesení zastupitelstva z roku 2013 městská část nabídla oprávněným nájemcům ty nebytové prostory za standardní cenu stanovenou znaleckým posudkem. Následně ty, které se neprodaly, respektive ti, kteří nevyužili tuto nabídku, tak městská část o těchto nebytových prostorách dělá transparentní veřejnou soutěž, kdy vítězí nejvyšší nabídka. Toliko k diskusím ohledně ceny nebytových prostorů z mé strany, tedy jako Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat právě paní vedoucí odboru, jak byla ta informace vlastně rozšířena o tom prodeji těch nebytových prostorů třeba mezi lidi, kteří v tom baráku bydlejí přímo. Jak byl široký vlastně ten okruh zájemců, protože tam by se mohli právě generovat lidi, že jo, který by za to byl ochotný zaplatit záležitě vyšší část. No tak na úřední desce samozřejmě a informovali jsme o tom na našem médiu, o tom záměru prodeje, jak bytových, historicky, tak i nebytových prostor. Bylo to na vývěste úřadu a na webových stránkách. Dále se do rozpravy nikdo nehlásí, ještě technickou pan zastupitel Trauk. Já chci říct jenom, kdo čte úřední desku, jako my třeba možná jo, ale prostě, když by se to vyvěsilo v tom domě, nebo něco takového, prostě nějakým takovým způsobem, tak si myslím, že by to mělo lepší informační impact. Já děkuji za, musím jenom upozornit na to, že my nedisponujeme přístupem do těch bytových domů. Samozřejmě, že by to asi technicky šlo, ale je to, tak řekl bych, lehce nestandardní, prostě jít do domu cizího a něco tam někde vyšet. My se řídíme striktně zákonem a řídíme se povinnostmi, které nám tento zákon ukládá. To znamená, že nějakým způsobem se zveřejňujeme příslušné věci a podle mého názoru i ze zkušenosti musím říct, kdo se zajímá o nebytový prostor, no tak samozřejmě tyhle ty věci sleduje, ale je to skutečně věc k diskuzi a nebráním se tomu pro příště, kdyby něco podobného se ještě někde realizovalo, tak třeba přijmout nějaké usnesení v tomto smyslu, ale myslím si, že to nenastane technicky. Pan zastupitel Pastel nějak prosím. Dobrý den, já jenom technicky a krátce jsem chtěl upozornit, že ty nabídky na ty nebytový prostory, jak už tady bylo řečeno, proto to chci zdůvodnit, jsou na několikáté kolo, takže už to v tom roce 2013, jako někdo, takže ty lidi ještě, když ty baráky byly v podstatě obce, tak byli s tím seznámí, tak to věděli, že se to bude prodávat. Něco nešlo, něco šlo, ale ta informace tady byla, takže tady byla, aby se to bude prodávat. Tak, technicky pan zastupitel Zeman. Myslím,
myslím si, že by neměl být problém v rámci toho vrátě osoby samosprávu a požádat i o to, aby o to informovala příslušný slib své členy obyvatele příslušného panového domu. Takhle já bych jenom, aby jsme se zase vrátili na zem, skutečně to nejsou prostory, kdo by nám byli lidi trhali ruce, že to strašně chtějí, že tady je fronta a podobně. A ohledně té informovanosti. My se přeci nechceme dostat do té situace, když jsme tady rozjeli tenkrát privatizaci, následně prodej těchto technologických celků, bytů, nebytových prostor. Abychom se v jakékoliv etapě a fázi odchýlili od toho, to, jak jsme teď nastavili. Ve chvíli, kdybychom udělali jakýkoliv nestandardní, možná i z naší strany dobře myšlený krok, tak by to mohlo být bráno, že to prostě děláme jinak a že někoho zvýhodňujeme nebo naopak znevýhodňujeme. No, samozřejmě, že pan se jsem vyznal z úst toto, co chtěl říct také, že skutečně tyhle ty věci se okamžitě obrací proti vám, to znamená, jak jsme uděláte nějaký úkon, že výhodníte určitou skupinu občanů, byť to dobře míníte, aby jsou to lidé, kteří třeba bydlí v tom domě, nečtou, jak jsme konstatovali, že někteří skutečně nečtou ty média, nesledují to, tak potom se může kdokoliv ptát, a jak, proč se zrovna tam, proč ne jinde, proč se tam řekne veřejším sporu. Já myslím, že tato tady skutečně by nebyla podnětná. My jsme se snažili skutečně přistupovat k tomu, jako ostatně v obdobných případech, že vždycky padni komu padni, a myslím si, že na tom budeme asi setrvat na této pozici, protože jakýkoliv nestandardní úkon je, že se dá se vždycky vyplatit a nemusí být vždycky u prospěchu. Ale pan zase by dala páček, prostě. Děkuji za udělené slovo, pane místostarosto. Já jsem se zařekl, že se nenechám vyprovokovat a přesto musím reagovat na to, co jste tady říkal. Jednak ohledně musím podpořit pana kolegu Pravoze v té argumentaci ohledně zveřejňování informací. Mám za to, že my jako spoluvlastník té nemovitosti v rámci společenství vlastníků jednotek bychom byli minimálně měli mít přístup, ale zároveň bychom měli nabídnout jakousi variantu předkupního práva vůči členům společenství vlastníků jednotek, kde bychom byli schopni vysoutěžit lepší cenu. Jako polemika o tom, že do těch baráků nemáme přístup, nepřijde úsměvná. Děkuji. Děkuji, mě zase přijde úsměvné. Úsměvné to, abych porušoval usnesení zastupitelstva, výhodňoval jakékoliv společenství vlastníků proti ostatním občanům městské části. Ale paní zastupitelka Drobová, do diskuze, prosím. Já se taky nechala vyprovokovat. Takže mně přijde, že tady dochází k nepochopení v tom, že oslovení cílové oslovení určité skupiny s nějakou informací je znevýhodňování nebo zvýhodňování. Já si myslím, že to totiž jaksi představa, že něco vyvěsíme na úřední desce, zveřejníme to na webu, případně to prostě zveřejníme ve zpravodaji, tak to vždycky ta efektivita toho není příliš velká. Ano, někdo si to přečte, spousta lidí si to nepřečte. A pokud chceme určitou skupinu lidí tady oslovit přímo, pak si myslím, že je dobré začít přemýšlet o tom, jakým způsobem to dělat. Týká se to podle mého nejen od prodeje teď nebytových prostor, ale týká se to třeba různých jako i akcí, které se týkají ani veřejných projednání, které se týkají nějakých vnitrovloků, nebo teď si konaly farmářské trhy, nebo já nevím, tam si myslím, že je opravdu potřeba cíleně to někde vyvěsit, dát těm lidem vědět, aby se ta informace co maximálně jako šířila, což se nedělá a myslím, že to je špatně. Já děkuji, jenom podotknu, že interaktivní deska je k dispozici na dispozici 24 hodin. Jestli vítat po farmářských trzích a zveřejňovat usnesení zastupitelstva, to je úhel pohledu a úhel kultury komunikace s občany, na to nemám co říct. A jenom bych chtěl říct, že ve třech kolech prodeje nebytových jednotek jsme prodali nebytové jednotky za 25 milionů a nyní diskutujeme o poslední části, kde se jedná o 750 tisíc korun. To znamená, že máme za sebou jako zastupitelstvo prodej v úrovni těch 25 milionů a těch 750 tisíc teď je předmětem této diskuse. A jak říkám, dělali jsme z mého hlediska nejvíc pro to, aby všechno bylo transparentní a tyhle ty věci, které tady byly řečeny, samozřejmě možná měly být řečeny a
mohly být řečeny na začátku, když se stanovily pravidla a tehdy jsme mohli zamyslet nad tím, jestli neudělat nějaké nestandardní nebo nadstandardní úkony ohledně systému nabídky toho prodeje, ale nyní měnit pravidla nebo jakým bude způsobem do toho stavat je nepřijatelné. Takže do rozpravy se dále nikdo nehlásí. Dovolím si ukončit rozpravu a pozorný rukou signálu bych dál hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se. Pro 19, proti 12, zdržel se 1. Děkuji. Devítka, oprava prohlášení vlastníka objektu Janského přece Chtělova ulice, kde dochází ke změně ve výměře pouze, který dám rozpravu, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Volení číslo 10, uzavřené smlouvy o zřízení věcného břemene na vedení kanalizace. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem 11 je uzavření smlouvy o smlouvě budoucí na věcné břemeno SPRE distribuce. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Volení číslo 12 je zase věcné břemeno ze společnosti predistribuce. Otevírám rozpravu, kterou tímto uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. 13. je věcné břemeno, opět s predistribucí. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Dalším bodem je prodej pozemku v rámci narovnání majetkoprávních vztahů o výměře 1,154 m², 209 m² za cenovou mapu. Samozřejmě máme na to udělaný odhad, takže je to cena v nízké čase obvyklá. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. To je prosím pro. Proti zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bude 15, úplatné postoupení pohledávek vzniklé neplacením nájemného. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 25, nikdo proti, zdrželo se 5. 16. technické zhodnocení budovy a stavby v areálech škol, předávací protokoly z hodnocení jednotlivých budov, kde máte i vypsáno, o co se jedná, v které budově. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 31, proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Dalším bodem je změna názvu mateřské školy v Husníkově ulici z důvodu, že jsou tam dvě školky vedle sebe a obě
pětsníkova, takže změna jedné mateřské školy je na mateřskou školu Zahrádka z důvodu přehlednosti. Otevírám rozpravu. Zvětším rozpravu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 31, nebyl proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Dalším bodem je personální změna ve složení sociálního výboru. Tím, že do důchodu odešla vedoucí sociálky a nastoupila nová vedoucí, paní doktorka Volechová, kterou to dám mezi námi, tak je třeba převolit sociální výbor. Hlásí se paní zastupitelka Drhová. Dobrý den, já bych byla ráda, aby se v zápisku doslovně objevilo, že klub Zelených a Pirátů má dlouhodobě zájem pracovat ve výborech. A vzhledem k tomu, že se nám to zatím, neumožnili, tak se zdržujeme ve věci hlasování, jakéhokoliv hlasování, které se týká výboru. Děkuji, je to samozřejmě první, ale když nejsou hlasy, tak není tam vůli. Bude to samozřejmě v zápisu. Dále do rozpravy se nikdo nehlásí, děkuji. Takže končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, nikdo proti, zdrželo se 5. Bodem číslo 19, stanovení paušální částky náhrady učitelé mzdy nebo výdělku pro kalendářní rok 2016 pro neuvolněné členy zastupitelstva. Každoročně je zde tento materiál, protože ze zákona to, jak to vychází, neměníme ty částky my, ale musíme si to schválit. Tím, že nám to takto ukládá zákon, otevírám rozpravu, kterou zavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, zdržel, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Podem číslo 20 je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva. Všechno máte v předaných tabulkách se zdůvodněním. Otevírám rozpravu. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem chtěla poděkovat za tu informaci a zároveň jsem chtěla si tak jako tady veřejně povzdechnout, že je škoda, že jako řadoví zastupitelé získáváme nějaký základní přehled, co se děje v různých teda tematických oblastech, ale zcela utajená nám zůstává oblast rozvoje územního plánování, což si myslím, že je v podstatě ve chvíli, kdy se tady připravuje nový územní plán, skutečně to vidím jako dost významný informační deficit i z důvodu toho, že jedna z věcí, která tady jako místní obyvatele zajímá nejvíc, je právě ten rozvoj a další budoucí zástavba, nějaká regulace zástavby a zároveň tedy myslím si, že všichni jsme kandidovali právě s tím, že se na tomto tématu budeme podílet. Takže vidím bylo by dobré, kdyby, pokud teda nemáme výbor, kdybyste nám třeba, kdo je zodpovědný, což je pan starosta Jaroš, třeba podal informaci, co se děje v oblasti územního plánování. No, já za sebe musím říci, že já na tom jsem asi tak stejně jako vy, z hlediska informací, já vlastně nevím, kdo má dneska na starosti územní plánování na hlavním městě, protože jsem podepsal dva protichůdné dopisy. Jeden byl, že to má na starosti pan náměstek Stropnický, druhý byl, že to má na starosti paní primátorka, takže v tuto chvíli nemám žádné informace a čerpám pouze z médií, čili je i nadbytečné jako se k tomu vyjadřovat. Dokonce proběhlo setkání starostů 56 městských částí, kde všichni napříč politickým spektrem mají stejné informace jako já. Takže nevím, jak vás o tom víc informovat a nevím ani, jak to souvisí se zprávou úplnění usnesení zastupitelstva. Jestli může pan zastupitel, pan městostarosta Jaroš ještě. Děkuji. Tak jako předseda komise územního rozvoje můžu prohlásit, že vlastně řešíme běžnou operativu a změna územního plánu v tomhle městě probíhá asi 20 let. A nevím, v různých planách a etapách, a nevím, kterou změnu máte na městě.
Jinak já bych ještě doplnil, že ta informovanost je skutečně veliká, říkám to s nadsázkou, včera jsem byl pozván na radu hlavního města, abych se vyjádřil k nástavbě garáže v Řeporích. Rozptyl času, kdy jsem tam měl být, byl od 12 hodin do 3 a bohužel ani příslušný odbor, který to tam asi má na starosti, nezjistil, si nezjistil, že Řeporie nejsou na území městské části Praha 13, že mají svého starostu. Takže to jenom tak na dokreslení toho, že chcete nějaké informace, které prostě nemám. Stejně jako vy, že jsme na tom úplně stejně. Tak, to je. Budeme hlasovat teda o zprávách úplným usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 24, nikdo proti 7 se zdrželo. Tak, dalším bodem jsou dotazy a interpelace. Dostal jsem dotaz paní zastupitelky Halíkarové. Prosím o informaci, v jakém stádiu se nachází příprava rozpočtu městské části na roku 2016. Tady již hlavní město bylo předána metodika s údaji potřebných pro sestavení rozpočtu městské části, zda nehrozí rozpočtové provizorium. Politická dohoda je mezi vedením Hornice a politických klubů o rozdělení finančních objemů, to by mělo jít do rady městské části následně. Poté se bude sestavovat rozpočet podle příslušných kolonek. A podle mých informací první zasedání k rozpočtu hlavního města je zítra, výjezdní zasedání, a nedokážu říci, jestli nehrozí rozpočtové provizorium. My jako městská část budeme samozřejmě připraveni schválit rozpočet do konce roku, nicméně jsme vázáni schválením rozpočtu hlavního města, takže nedokážu odpovědět, zda bude nebo nebude. My připraveni budeme, pokud bude schválen do konce roku rozpočet hlavního města, tak by jsme nemuseli být v rozpočtovém provizoriu, nicméně pokud by se schvaloval rozpočet 23. prosince na hlavním městě, tak předpokládám, že vás nebudu schovávat 24., abychom si tady dali dárky, ale pak bychom museli asi svolat mimořádné zastupitelstvo někdy v letech, ale to ještě z křišťálové kouly. Pan zastupitel Zeman. No, dvě čtyři věci. První ještě k tomu, co tu bylo. To území vládně postavení tolik, že nebylo prosazeny české stavební petice do verzi paní primátorky. To byla bez regulace výškových staveb, takže náš anabáza překlad na uzinách bude zřejmě pokračovat a když to říct, jak dopadne. Ale vlastní interpelace, první věc, opatřování domů pro seniory. Tam se co je nového, jaký je stav, co se připravuje. Druhá věc, podobně startovací byty. A třetí věc, otázka změn MHD. Nám ten původní ledový drastický návrh byl zlikvidován, ten byl nakonec stažen. Pak nám to pošlamotil jenom částečně, dejme tomu. S tím slibil, že linku 104 zachovají, pak jí se ukázalo, že jí zkrátě na VIPy. V 1. července jí zrušili v nepracovní dny. Teď k 1. září, tak na 30. srpnu jí zkrátili a otočili na Nové Butovice, kde navíc ten terminál je poněkud takový logicky, on má dvě části, dost od sebe vzdálené, část vlastní terminál a část, co je nahoře v Bucharově ulici. Takže tam lidi pobíhají a dá se, že jako třeba na Rapidu a dopravním podniku jim to nijak nevadí. Nehledně na to, že tam ty, co vystupují v té Bucharově ulici, takže ztrácí čas a někdy mají problém v těch schodů sejít. Takže dům pro seniory, nové informace nemám, snažíme se jednat s hlavním městem, zda opráší tu Ojstrachovu. Byla zde na návštěvě paní primátorka, která přislíbila v tomto pomoc, ale důležité je, aby to prošlo rozpočtem hlavního města. Já jako jim vlastně jsem optimistou, takže uvidíme. Startovací byty, tam se nic moc nepohnulo, protože my jsme převzali na Velké ohradě po sociálce byty s tím, že jsme nebyty, teda, že za ně platíme nájem,
a zažádali jsme hlavní město, aby nám je svěřilo, nicméně tam byla rozeběhnutá privatizace celého domu, takže nám bylo, jsme byli informováni, že není možné to již stopnout, takže ty byty vlastně vrátí, ty nebyty vrátíme, ale máme jednání, že by snad to mohlo dojít k tomu, že by hlavní město na nás převedlo nějaké své byty, ale ta informace je, dejme tomu, měsíc stará a samozřejmě vidíme, co se děje v tuto chvíli, takže nevím, jestli město bude na nás nějaké byty převádět nebo nebude. Nedokážu na to v tuto chvíli odpovědět z hlediska těch startovacích bytů. MHD, tak to je evergreen, my se o tom bavíme poměrně dlouho, jestli 174, z které se stala průjezdná trasa pro, zejména pro zavážení dětí do škol v rámci Prahy 13, Ohrada, Gymnázium Majerovského, jestli je dostatečná nebo ne. Já zase musím říci, že po těch jednáních, která nebyla lehká, tak si to docela sedlo. Určitě v rámci těch změn můžeme najít nějaké drobné nedostatky, ale z hlediska dopravní obslužnosti se domnívám, že Praha 13 je obsloužena lépe, než byla před otevřením metra do Motola. Jinak o víkendu bude metro Motol zavřeno, takže byste tam chtěli pojet, tak tam nejezděte. Tak. Ještě pan místostarosta. Tak samozřejmě ty jednání s OPEDem nejsou jednoduché. Všichni víme, že jak si na OPED můžeme pouze apelovat, mohou si s nimi dopisovat, telefonují si s nimi a tak dále. Nějaké dílčí ústupky se mi podařilo zajistit, to znamená u 168 byly zkráceny ty intervaly. Těžko můžu obhájit, aby jezdila 184 až úplně na Hradčanskou, což já i osobně, kdybych tou cestou jel, tak samozřejmě radši si v tom Motole a rozumím tomu a velice těžko se mi proti tomu argumentuje, když opět říká, počkejte, ale většinou já vám pošlu, a to mi poslali, vlastně grafy vytíženosti a výtrtivá většina lidí vystupuje v Motole a samozřejmě dál na tu 6,5 metrem. Jo, ano, můžeme se bavit o tom, že ne každá souprava začíná Motole a končí Motole a tak dále, ale já jaksi proto víc dělat nemůžu. No, tady spíš jaksi můžeme dělat na magistrát, ať nám si magistrát pomůže. A vlastně bylo to jedna z témat, které jsme otevřeli jednání s paní primátorkou. To, co říká pan starosta ohledně toho domu seniorů, tak paní primátorka nám tu pomoc vyslíbila. Je to zahrnuto v požadavcích 50 minut pro příští rok, ale jak říká pan starosta, závisí to od toho, jak to rada posoudí na svém výjezdním zasedání. Pan radní Hadr Matíve, takže všichni naši zástupci magistrátu určitě budou prosazovat, aby jak si tento požadavek byl zatazen. A co se týká těch startovacích bytů, tam vlastně u toho Jánského by to bylo složité nejen z toho, že bychom museli rekalovat nebytové prostory na bytové prostory, ale zase v rámci nějakých pravidel privatizace nejde to oddělit. To znamená, já jsem jednal s ředitelem odboru majetku Radkem Svobodou a on mi přislíbil, že by tedy byli schopni převést na městskou část 20 nebo 25 bytů, ale v jiných objektech, co mají. Tak to jenom bych chtěl doplnit. Děkuji. Děkuji, ještě technicky pan zastupitel Zeman. Rozhodně jsem nechtěl tvrdit, že jednání s OPEDem a dalšími jsou lehká. Pravda je ta, že současný provoz a už ta další bojka 74 v intervalu půl hodiny je zjevně nevyhovující. Jaksi, ale hlavně, když se vrátil k tomu terminálu Nové Butovice, prostě integrovaná doprava má především místně s krátkými přestupy. A ne prostě natahovat lidi tím, že budou vystupovat z obětra a ještě tam schádat po větším počtu schodů, což pro ty méně pohyblivé je jako problém a tady prostě by no, prostě je tam naprosto rozpoznat integrovaný dopravní systém, tak jak by mělo být jako a no, něco na hodně stavilo už i předtím, jo, ale jako dal se by u toho terminálu měli stavit všechny a odjíždět, jo, protože ty lidi, ale to občas i místní jsou docela zmatený, ale někam mít. Já myslím, že místní jsou inteligentní, vzpomeňme si, když jezdili na Velkou Ohradu ze stanice metra Moskevská, takže pozitivně ke zlepšování dochází, že se někomu nelíbí, že možná má někde někam dál. Samozřejmě doba se vyvíjí, doba se mění, já jsem do školy chodil pěšky a v životě by mě nenapadlo, aby mě odzili rodiče nebo mě zastavoval autobus přímo před barákem. Pak se jezdilo ze stanice metra Dukelská, teď Nové Butovice. Dneska se domnívám a nestydím se za to, že Velká Ohrada v rámci možností je napojena více než komfortně, byť se samozřejmě mohou najít nějaká dílčí změny, ale
Myslím si, že nikomu z nás neuškodí, aby udělal pár roků prostě pěšky. Není to mě za to rádi, ale prostě tak to je. Nemůžete každýho dovést přímo do vlaku a pokud možno ještě tam posadit a zaplatit za něj jízdenku. Teď navíc doprava v Praze je skutečně z hlediska těchto úsporů jedna nejkomfortnějších v rámci České republiky, v rámci Evropy. Na poměr kvalita cena. A ROPID, když pracuje s tím, že jízdenka stojí tolik a tolik, koalice na hlavním městě řekla, že bude se snižovat cena jízdenek, nebo dokonce už se snížila, tak prostě oni mají logický argument v tom, že říkají dobře, ale my musíme omezit výkon, jinak to prostě nezaplatíme, nebo hlavní město musí přidat. Čili já jsem spokojen s tím, co se povedlo tady, ať už s panem starostou Jarošem, tak s panem zastupitelem Zobalem, s ROPIDem dojednat a podle mě je to maximum možného v tuto chvíli. Ještě jedna technická, pan zastupitel Zeman. Ještě k tým velký ohradě. Na Slice Velká Ohrada se nastoupil do autobus specializovat z jednoho místa. Dochází k omylům jako minimum vybavy, tam byly dojezdový stání pro každý směr. Děkuji. Já bych lidi nepodceňoval. Jednou nastoupí blbě a pak už si to ohlídá. Paní zastupitelka Drahová. Já jsem ve své interpelaci se chtěla vrátit ještě k tomu bodu, který byl zamítnut na začátku. Považuji za škodu, že jsme se bránili debatě o tom, zda Praha 13 má v případě potřeby nějaké kapacity pro přijetí uprchlíků po dobu krizového bydlení. To si myslím, že po dobu nějakého krizového ubytování. To si myslím, že je zcela na místě v dané situaci, kdy nevíme, co se stane za 2, za 3 měsíce a skutečně ta situace může nastat, že bude třeba, aby Česká republika prostě poskytla krizové ubytování, dokonce si myslím, pokud se lidi dostanou opravdu do nějaké nouze, že by evropská solidarita měla zafungovat. A proto si myslím, že by bylo dobré mít zpracovaný nějaký základní přehled, zda a kolik může Praha 13 jako krizově vlastně poskytnout, protože samozřejmě otázky další, pokud by šlo o nějaký trvalejší pobyt, tak to je otázka úplně jiná, kterou ani vlastně teď nemá smysl řešit, ale jde o opravdu poskytnutí krizové pomoci. Čili moje interpelace míří na to, jestli byste mi mohli poskytnout tu informaci, kolik může Praha 13 krizově ubytovat uprchlíků, pokud to bude potřeba, v časovém rozsahu půl roku až maximálně jeden rok. Čili jedná se mi skutečně o vyčíslení případně dostupných kapacit k tomuto účelu. Děkuji. Takže za prvé bych chtěl říci v reakci, že nemám nic proti uprchlíkům, takže doufám, že mě na své kameře nevystřihnete, že to budete dávat na svůj web. K té hluboké analýze, kdybyste se mě zeptala před zastupitelstvem nebo na internetu, tak jsem vám řekl, že máme 2 krizové byty, takže to je celá analýza. Za třetí, přečetl jsem si na webové stránce právě vaší, že i vedení strany Zelených podporuje, aby tuto problematiku řešila Česká republika, vláda České republiky a Evropská unie jako celek. Čili zatím já si také samozřejmě stojím a myslím si, že my se máme starat o to, jak se bude žít občanům na Praze 13 a tady v tom by skutečně se tím měly zabývat ty orgány, které jsou k tomu určeny. To je podle mě snad vyčerpávající odpověď. Ještě paní zastupitelka Drhová, pak pan zastupitel Adrava. Já musím ještě s váma v tomto právě nesouhlasit, protože pokud bude mít Česká republika hledat nějaké jako kapacity, tak se nevyhne tomu, aby se vlastně přihlásili k tomu, nebo aby se to řešilo na úrovni krajů, obcí. Jako stát, jeho možnosti jsou omezené a může se ano vlastně zaměřit na vytvoření nějakých krizových prostě uprchlických táborů, ale pokud jde o to, ty lidi nějakým způsobem rozumně v menších počtech rozmístit po republice, což je záruka toho, že tam prostě ten problém překonání té krizové doby bude snažší, tak si myslím, že nakonec města a obce budou muset říct, nakolik jsou připraveni a kolik lidí přijmou.
No, já ještě jenom doplním, takže vy nezastáváte ten názor vašeho vedení jako strany zelených, které říká, že by se to mělo řešit na úrovni vlády, čili mluvíte zde za sebe, ne za stranu zelených, proto se omlouvám, nebyl jsem připraven na ten váš dotaz. A za druhé, včera jsem poslouchal ministra vnitra, který učím tvrdil, že je nějakých 60 žádostí v rámci celé České republiky. Nevím, tohle by prostě měla řešit vláda, ale se asi neshodneme. Pan zastupitel Hadrava. Dobrý den, já bych na tohle zareagoval. Byl jsem 8. tohoto měsíce na jednání na ministerstvu vnitra, kde byly sezváni krizové štáby ze všech krajů, policie, krajský ředitelé. S tím, že, abych to zkrátil, jedná se o to, pokud budeme požádáni, tak tuto věc budeme řešit. Já vás chápu, že chcete mít předem daný nějaký byty nebo nějaké řeknu, věci, které pomůžeme běžencům, protože je to rozdíl běženců, které se potřebuje na azylové řízení, ale toto je všechno věci státu, potažmo ministerstva vnitra. Já bych nepredikoval tyhle ty věci, že teď budeme něco vyřizovat, protože stejně se domnívám, že pokud budeme požádáni, jak nám bylo řečeno, tak budeme muset stejně svolat minimální zastupitelstvo a jednat na zastupitelstvo. Já si dokážu říct, že bychom teď řekli, bude tady v tomto baráku 10 bytů pro, řeknu, běžence, respektive uprchlíky, protože pokud bude dát azyl, nebo v azylové řízení bude to tzv. Uprchlík. A pokud já mám ty informace, tak ten uprchlík, který bude mít azyl, bude mít pohyb po celém EU a tím pádem stejně bude do toho Německa nebo bude pro něho výhodněji. Ale je to věc pochopitelně státu. Děkuji a prosím paní kolegyni Zajkarovou. Chtěla jenom doplnit informaci, kterou možná nemáte, že skutečně i na území Prahy 13 fungují ty mechanismy státu, že tady je pobočka tzv. Integračního centra, které je zřízené hlavním městem a financované převážně, asi 90% je financované ministerstvem vnitra z evropských peněz. Praha 13 je jednou ze 4 městských částí v rámci Prahy, kde žije nejvíce cizinců z třetích zemí. To integrační centrum nemá k dispozici žádné ubytování, ale má spoustu aktivit, pohybuje se v terénu. A to jsou ti, kteří jsou skutečně profesionálové, my jsme svým způsobem amatéři. A oni tady skutečně fungují a jsou připraveni teda v případě, že by byla potřeba vyšší kapacita i těchto služeb, tak jsou připraveni fungovat. A to, že málo kdo o těchto službách tady ví, si myslím, svědčí o tom, že fungují dobře. Protože kdyby nefungovaly, tak by byly problémy. Jak říkám, Praha 13 je jedna ze 4 městských částí, kde je nejvíce těchto lidí už dneska. A to centrum se nevěnuje příliš nějaké vlastní propagaci a věnuje se teda těm svým aktivitám. Takže myslím si, že bychom s tím měli počítat, že ten stát, který není nějaké cizí od nás oddělené těleso, stát je služba, kterou my všichni si platíme a která v rámci dělby práce profesionálně poskytuje služby, které jsou potřeba. Takže já bych nepodceňovala to, že stát bude schopen a ty věci se do značné míry postavují. Děkuji paní kolegyni Nojkarové. Já si myslím, že je opravdu velký rozdíl mezi tím, jestli tady je někdo legálně a snaží se integrovat a to, že prostě hod někdo se přestěhuje za lepší. To se na mě nezlobte. Já osobně tedy jsem skládal slib, že budu pracovat pro spěch občanů městské části Praha 13 a já si myslím, že už s tím, jak si máme plné ruce práce, od pana starosty se slyšel, že tady máme 2 krizové byty, tak vede, že bychom to začali dělat jako zelení na Praze, že si bylo domů. No, tak já nevím, kolik jste připraven na sídlí domů. Děkuji a jste na řadě. Děkuji, já jsem chtěla poděkovat jednak za odpověď panu Hadravovi, protože to si myslím, že tady řekl jako věc, která mi přijde důležitá, že v případě, že bude opravdu městské části nebo obce vyzvány, aby to nějakým způsobem řešili, tak bude k tomu svoláno mimořádné zastupitelstvo. Je tak jsem, což je klidňující, protože si myslím, že to je skutečně i jako politické rozhodnutí a že jsme samospráva, která je
vlastně nezávislá v tomto na státu a má právo se k těm věcem vyjádřit. Čili já tady souhlasím s paní Halikarovou v tom, že jednak já si osobně myslím, že stát ano, teď razí nějakou strategii, já s tím třeba nesouhlasím, ale jako prostě zatím ji tak jako razí. Nicméně tady je občanská společnost a stejně tak si myslím, že jsou tady prostě samosprávy, které se k tomu mohou vyjádřit. Čili k tomu vlastně směřoval ten náš apel a já jsem ráda za to, že pokud dojde na tu situaci, že budou města a obce vyzvány, tak se to stejně na půdě zastupitelstva bude řešit. Pan zastupitel Zeman, já bych se dovolil podotknout, že nějak rostou ty technické připomínky, jo? Takže já si myslím, že všichni chcete určitě diskutovat. Není to fér, protože všichni bylo víc. Takže pan kolega Zeman, pan kolega Zeman se vzdává, pan kolega Nejedlí. Děkuji, takže pan kolega Pastrňák. Tak já děkuji za slovo, já se nevzdám. A má technická je to, že rád jsem si vyslechl tady všechny ty názory, ovšem ještě předtím, než pane předsedající, zastaví vás vyzvu, že by bylo dobré tento bod ukončit, protože se tady furt mele na jednom místě. Bych rád řekl svůj drobnou malinkou jenom poznámku. Mrzí mě, že tato diskuze takovéhleho rázu se tady neobjevila třeba na téma rušení klokánků. A teďka bych rád vás vyzval, že by bylo dobré ukončit tento bod. Jsme v rámci bodu dotazy a interpelace, jo, takže já ho nemůžu ukončit. Porušil bych jednací řád. Dobře, děkuji, takže pan kolega Nejlí. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych jenom krátce se chtěl ještě vyjádřit, k tomu se tady diskutovalo, taky díky panu Hadrabovi za ten věcný komentář. Myslím si, že to je ještě trošku nicméně složitější s tím, když se řekne všichni ty lidi, co sem přijdou, budou odcházet někam do Německa nebo ne, protože víte sami dobře, že i ten Schengen a pohyb nás jako občanů je limitovaný na 3 měsíce. Pokud se tam člověk nemohlásí, tak může být odeslaný zpátky. Myslím si, že to téma tady je dobře, že se to tady otevřelo a pokud konec konců i pan kolega Dolínek, tuším z ČSSD, váš nějaké téma, co se týče Prahy v tomto smyslu, už otevřel, takže budeme rádi, když se to tady potom případně probere, až na tom bude ten čas. Moje interpelace směřovala také k domu pro seniory, nás to zajímá též, nicméně, jakož už to zmínil pan Zeman, tak tady bych jenom přidal teda, že i Zelení a Piráti jsou v tomto, respektive mají zájem na to mít tu informaci, takže budeme rádi, pokud až budou nějaké novinky z hlavního města Prahy, co se týče rozpočtu, tak budeme rádi, pokud nás budete informovat. A rád bych využil na této příležitosti ještě k jedné věci, bude to interpelovat hlavně kolega Murňák, nicméně týká se to otázky výstavby Luka 2 z pohledu, ta moje připomínka byla z pohledu životního prostředí. Během léta jsem dostal od občanů místních pár dotazů, respektive byl jsem kontaktován, že v těch opravdu hodně horkých dnech, které teďka byly během léta, tak z důvodu té výstavy tam teďka stavěly ty základy, tak tam pro občany v přilehlých domech bylo opravdu poměrně těžké fungovat, protože byla tam zvýšená prašnost, jak byly ty horký dny, tak díky hluku prašnosti nebylo úplně možný větra. A zároveň si stěžovali, že se tam moc nekropilo. S tím, že oni to nějak řešili teda taky městskou částí, nějaké 2 kropící vozy tam sami lidi potom posílány denně. Nicméně i podle teďka vyšlých nějakých studií, které vyšly během léta, se dá očekávat, že podobné situace se budou v budoucnosti i na naší městské části nebo v městech opakovat, jo? Že ty horký dny v létě budou přibývat v budoucnosti. Když jsem chtěl požádat, jestli tohle z toho příště i s ohledem na další léta by mohlo být bráno v potaz a já jim o tom už tak na to být připraven. Díky. Já děkuji.
děkuji. Co by se týkalo toho nového seniory, tak já jsem to myslím říkal minule, můžu to znovu zopakovat. Samozřejmě my jako zastupitelé městské části se snažíme pohnout magistrát k tomu, aby vlastně teda ty peníze dalo hlavní město. Protože vlastně my paralelně pořád řešíme ten objekt za Mototechnou, kde teda vlastně probíhá to výběrové řízení, ale samozřejmě jako řádní hospodáři bychom radši, kdyby tedy jak si tu investici provedlo hlavní město a my jsme potom mohli použít ty prostředky městské části na nějaký jiný bohužší účel. Co se týká Luka Residential, já s tím nemám problém, akorát mě to příště, kdybyste mi to mohl jako říct rovnou, protože samozřejmě já teďka zpětně nemůžu vyzvat odbor životního prostředí, ať se tam jde podívat, jestli tedy jak si ty normy na hlučnost ve spolupráci s hygienou, prašnost a tak dále nejsou překračovány. Teď už si nic neudělám, můžeme to dělat příští rok. Příště, pokud ten poznatek budete mít, tak není problém, abych já požádal jak si odbor životního prostředí, případně ve spolupráci s hygienou, aby to pověděli. Děkuju. A dalším přihlášeným je pan kolega Murňák. Dobrý den. Já bych měl dvě písemné interpelace na pana starostu, že žádám zveřejnění projektové dokumentace na projekt parkování v Kettnerově ulici. Potom zde je prodloužení silnice k projektu Luka Residential Solar s územním plánem a zde je možné změnit trasu tohoto příjezdu. Pak druhá moje interpelace je, že po zjištění nových skutečností na jednání magistrátu minulý týden se nabyl dojmu, že na zasedání zastupitelstva dne 3.12.2014 jsem byl pravděpodobně uveden panem starostou omyl ohledně legálnosti pravomocí výboru hlasovat Perola. Proto znovu žádám právní prošetření, zde bylo v souladu se zákonem hlasování finančního výboru formou Perola dne 24.11.2014 samotné zasedání téhož výboru výhradně formou Perola dne 27.2015. A zde mají tím, že jsou přijatá rozhodnutí platnost na povahu usnesení obecního orgánu. Děkuji. Tak teď děkuji. Vzhledem k tomu, že pan starosta není přítomen, tak vám odpoví písemně. Další kolega Tejerý. Já jenom technickou tu informaci jsem taky dostal ex post, takže, ale můžeme tohle z toho řešit. Děkuji, takže prosím kolegu Hadravu. Tak ještě jednou dobrý den. Já jsem chtěl právě reagovat, pak jsem dal technickou na ty běžence. Ještě bych dodal, že pochopitelně bude požádán kraj, čili potažmo hlavní město Praha. A pak to bude následovat, jak se říká, samozpádem dolů. To je jedna věc, pak bych ještě zareagoval na ten dům s počívatelskou službou. Každopádně je tam zahrnut, jak říkal pan starosta, je tam zahrnut 50 milionů, je to v sekci osy, to znamená odbor strategických investic a pochopitelně se budu snažit za to prosadit. Děkuji panu kolegu Hadravovi, vzhledem k tomu, že nevidím žádného přihlášeného, tak ukončuji, pane Redí, tento bod a otevírám bod 26. Jsem si prýlen, takže 22 různé. Nevidím nikoho přihlášeného, takže vám všem děkuji za účast a končím zasedání hospodářské městské části. Děkuji.